Včelička, bzz, bzz, Comment fait bzz? Comment bzz? Pak přiletěla do chaloupky zase, to podívej se, růžičky, všude samý růžičky, přiletěla a tady dělá trpaslík. Napápal se medu. Vstávej, takhle si. Včelička, bzz. Vstávej, ty proč mi spápal všechen med a všechny bonbonky? Ty. Spápal mi bonbonky. Utíkej odsud, to je moja postýlka, to je můj med. Vzala koště ho takhle šup z postýlky. Utíkej, ty, trpaslíku. Ty. Vem si svoje botičky, čepičku a mázej. Podívej se, jak utíkal trpaslík. Běžel. Utíkal trpaslík. Pak včelička zase bzz, zase z kytičky na kytičku. A zase udělala sobě hodně medu. A ty, trpaslíku. Udělej ty. Ty, trpaslíku. Nesmíš pápat pčeličky med. No, vidíš botičky trpaslíka. Ty, trpaslíku. Kde je trpaslík? Tady trpaslík, spínka. Aha, vidíš med, spápal všechen med a spínka. Až má alergii na med. Hodně snědl. Ty, trpaslíku.